Vítejte v kouzelných Černošicích. I váš může být dům, který si zachoval svůj charakteristický styl 80. let. Pojďme se na něj mrknout. Solitérní dům se nachází v klidné ulici na pozemku o rozleze přes 1000 m². A co je na tom nejlepší? Máte vše, co potřebujete na dosah ruky. Krásnou přírodu, řeku Berounku, kompletní občanskou vybavenost a rychlé dopravní spojení do centra metropole. Co můžete očekávat? Dům vám poskytne tu správnou kombinaci soukromí a ticha. Užijete si to tu, ať už sedíte na terase s ranní kávou, nebo si hrajete s dětmi na zahradě. Osou domu je vzdušný obývací pokoj s krbem a vstupem na terasu, v přízemí jsou dále dvě místnosti s okny do tiché ulice nebo do zahrady. Pak je tu malá koupelna a toaleta. Nový život domu vdechla kompletní výměna elektřiny, voda v mědi a zateplení celého domu a střechy. Teplo vám zajistí funkční plynové nebo elektrické vytápění. Ve vyšším patře jsou pak další dvě místnosti se skosenými stropy. Dobré místo na to se v domě někam zašít. Na konci ulice za rohem je autobusová zastávka, anebo se k nádraží bezpečně dostanete procházkou po chodníku. Dům je ideálním místem pro ty, kteří hledají útočiště před schonem velkoměsta, ale chtějí zůstat v dosahu jeho výhod. Tak proč si neudělat radost a přijít se podívat? Stačí zavolat nebo napsat. První krůček je na vás. S tím ostatním vám pomohu.